Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu moji opravdovou ranní rutinu. Většinou vstávám dost brzo a to se ani nepotřebuju nařizovat budík, takže vstanu třeba okolo 8., 7., 9., jak kdy. No a bohužel i já jako první jdu na telefon, hned potom, co se vzbudím. A ještě se teda vždycky napiju. Potřebuji mít vždycky u postele pití, protože to je úplně první věc, co ráno udělám. No a když už teda jsem chvilku na tom telefonu a kouknu na nějaký sociální sítě, tak potom vstanu z postele a odendám si všechny žaluzie, abych měla v pokoji co nejvíc světla a nastartovala tak vlastně svůj den. Potom se přesunu do kuchyně a v tady těch deštivých dnech si potřebuji vždycky udělat čaj. Tady ty konvičky, které vidíte, za den vypiju klidně dvě. Teď jsem si tam smíchala zelený čaj s ovocným, ale dost to střídám a jinak opravdu hrozně moc ráda mám sypaný čaje Oxalis. To, co si dávám k snídani, je hodně různorodý, někdy mám chuť třeba na vajíčka nebo na pečivo, ale zrovna tady ten den, kdy jsem natáčela, jsem si dala jogurt bílej z Kir, do kterého jsem si přidala borůvky, potom jsem si to pokapala kukuřičným syrupem, nebo ještě třeba mám ráda i rýžovej syrup. Potom jsem si na jogurt dala i trošku ovesných vloček, jenom samotné vločky. Nalila jsem si svůj oblíbený čaj, no a přesunu se do pokoje, kde většinou snídám, u počítače a pustím si k tomu nějaký video. Vím, že to asi není úplně ideální, ale já jsem prostě zvyklá snídat u nějakých videí nebo aspoň prostě u telefonu, něco u toho potřebuju dělat. Taky si strašně ráda zapaluju svíčky, takže buď mám klasické svíčky třeba od Yankee Candle, anebo mám tady tu aromalampu a vlastně nahoře mám vosk a ten mám taky od Yankee Candle, takže to tak různě střídám. No a potom ráno vždycky uklidím pokoj, co je potřeba, převlíknu se a přesouvám se do koupelny. Já si vždycky myju obličej, tentokrát jsem používala pěnu od Sebamedu, kterou mám moc ráda. No a když jsem si vlastně omyla obličej, tak jsem potom použila ještě toniku. V době, kdy jsem natáčela tohle video, tak jsem neměla úplně nejhezčí pleť, takže jsem potřebovala se o ní pořádně starat a čistit ji opravdu hodně často, takže jsem si na to dávala velký pozor. No a potom jsem si vyčistila zuby, já osobně jsem ten tým lidí, který si čistí zuby vždycky až po snídani. Pak už jsem se přesunula do pokoje rovnou ke stolku a jdu se trošku nalíčit. I když třeba nikam nejdu, tak kolikrát jsem radši, když se namaluju, protože to mám potom takovej víc produktivní pocit, takže to určitě na to nezapomínám. Začnu podkladovou bází, kterou si dávám úplně vždycky, tentokrát jsem si dávala bázi od Benefitu. No a potom jsem použila svůj nejoblíbenější make-up, který je od Rimmelu, opravdu moc ho doporučuji, je úplně skvělej, lehkej, trošku krycí, ale ne zase moc. A ne zase málo, fakt ideální na denní nošení. Korektor pod oči jsem potom použila od Maybelline a já korektor i make-up zapracovávám Beauty Blenderem. Objevila jsem jeho kouzlo asi před rokem a od té doby nechci nic jiného. Zapudruju si obličej pudrem od L'Orealu, tady ten je moc fajn a skvěle vydrží a dlouho zmatní tu pleť. Nezapomínám na kontury, používám tehle bronzer od L'Orealu a je úplně nejlepší. Fakt z drogérky, skvělá věc, moc doporučuji. Nezapomínám ani na highlighter, tadyhle ten je od značky The Balm. Mám už ho hrozně dlouho, můžete vidět, že opravdu zažil svý, ale je úplně skvělý. Potom použiju řasenku, tady tu bych asi ani tolik nedoporučila, jenom jsem po ní prostě v tady tu dobu sáhla.
Nezapomenu ani na obočí, používám od Benefitu Gimme Brow a to je vlastně všechno. Pak už se jenom rozčešu vlasy, když chci, tak se je dám do culíku nebo si je nechám rozpuštěný, no a to je všechno. Nic víc nepoužívám, když jde jenom o takovejhle den doma a nedělám nic extra zajímavého, tak se nepotřebuju nějak přehnaně malovat. Skoro každodenní rutině je i kafe, takže jsem si udělala kafe z kávovaru, no a chtěla jsem si udělat takový jako frappuccino, takže jsem si tam dala hrozně moc ledu a dala jsem si to do shakeru, to jsem zkoušela ten den poprvý, moc se to teda nepovedlo, chutnalo to jako klasický ledový kafe, to, že tam byl ten led, že ho tam bylo hodně a že byl takhle ve smoothie makeru, tak to nic neudělalo, ale bylo to stejně dobrý. No a potom už jsem se i s kafem přesunula do pokoje a opět jsem se třeba koukala na nějaký videa, nebo třeba, jak vidíte, jsem věšela prádlo, nebo prostě to už je potom individuální, buď už mi začíná práce, nebo třeba teď škola. Je toho opravdu hodně, takže to je vlastně všechno z mojí ranní rutiny, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo a budu se na vás hrozně moc těšit zase u dalšího příštího videa. Mějte hezký den. Ahoj!